Zdraví vás, vážení přátelé, motorkáři, naši milí zákazníci. S radostnými Vánoci a s radostným rozvolněním prodeje jsme vám připravili malé video, čím obdarovat svého oblíbeného, milého motorkáře, motorkářku k letošním Vánocům. Dáme vám tady pár tipů, co by se takhle pod stromečkem mohlo hodit. Když to vezmeme tamhle zprava doleva, modely motocyklů, velice oblíbený, nabíječky baterií, kosmetické sady pro motocykly. Když bude odvážný motorkář, může se tím taky nakosmetikovat. Pak tady máme držáky na mobilní telefony, kšandy, minikompresory s defektovými sadami, sady na čištění řetězů, zámky, síťky, nesmíme zapomenout na termoprádlo, funkční prádlo. A jak už jsme dávali na našich stránkách, stále probíhá Interphone Black Friday, to znamená, že interfonové sady jsou za super ceny na letošní Vánoce, opravdu jsou to kvalitní Avanty, prostě za cenu, za kterou bych ani ještě před rokem neřekl, že se to bude vůbec prodávat. A nesmím v neposlední řadě, jelikož nechci zdržovat, jenom připomenu oblíbené dárkové poukazy. Takže těšíme se na vás, přejeme vám krásné a klidné Vánoce. V klidu, v pohodě, doma, v rozvolněném režimu. Mějte se!